Mendelova univerzita v Brně oslavila v roce 2009 90. výročí svého založení a je tak nejstarším vysokým zemědělským a lesnickým učením v České republice. Mendelu je tedy univerzitou s velkou tradicí, avšak zároveň univerzitou moderní, pružně reagující na potřeby a požadavky současné doby a hledící do budoucnosti. Rozsah její činnosti doznal od dob založení univerzity obrovských změn. Vedle tradičních zemědělských a lesnických disciplín je zde v současné době zabezpečována široká škála dalších studijních oborů z oblasti ekonomie, potravinářství, tvorby a ochrany krajiny a životního prostředí, dřevařství, zahradnictví, zahradní a krajinářské architektury, designu, regionálního rozvoje a zahraničních studií, ale i automobilní techniky, zpracování odpadu a tak dále. Výuka je garantována 5 fakultami: agronomickou, lesnickou a dřevařskou, provozně ekonomickou, zahradnickou a regionálního rozvoje a mezinárodních studií. Školní zemědělský podnik Žabčice je organizační součástí Mendelovy univerzity v Brně a jeho základním posláním je v souladu se zákonem číslo 111/1989 Sbírky o vysokých školách zajištění účelové činnosti pro Mendelovu univerzitu v Brně. Účelová činnost podniku je realizována ve spolupráci zejména s agronomickou fakultou a zahradnickou fakultou a zahrnuje praktickou výuku a praxe studentů, zabezpečení vědecko-výzkumných aktivit studentů při řešení jejich závěrečných prací, jakož i výzkumnou, vývojovou, demonstrační a poradenskou činnost akademických pracovníků univerzity. Podnik je též pravidelně využíván i jinými subjekty z pedagogické sféry. Rostoucí význam má pro zajištění praktické výuky pro některé střední odborné školy a učiliště jihomoravského regionu a hojně je využíván i odbornou veřejností při předávání nových poznatků na úsecích zemědělské produkce. Pro naplňování svého hlavního poslání vytváří školní zemědělský podnik Žabčice podmínky v provozech rostlinné, živočišné i speciální výroby. Neméně významnou činností školního zemědělského podniku Žabčice je ovšem i jeho činnost doplňková, to je klasická zemědělská výroba. Účelovým zařízením s velmi dlouhou tradicí je polní pokusná stanice v Žabčicích, založená v roce 1926 a určená pro pedagogickou i výzkumnou činnost akademických pracovníků i studentů. Školní zemědělský podnik Žabčice je ojedinělým a veskrze specifickým zemědělským subjektem v České republice, který naplňuje své poslání nepřetržitě již více než 85 let, neboť jeho vznik je datován do let 1922 až 1925. Školní zemědělský podnik Žabčice se nachází v jihovýchodní části České republiky na historickém území Moravy a je tvořen 2 geograficky oddělenými celky – hospodářstvími Žabčice a Lednice. Hospodářství Žabčice, ve kterém se zároveň nachází ředitelství celého podniku, leží ve vzdálenosti necelých 25 km jižně od města Brna. Hospodářství Lednice leží ve vzdálenosti asi 60 km jižně od města Brna nedaleko hranic s Rakouskem a Slovenskem v oblasti lednicko-baltického areálu, zapsaného v roce 1997 do seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Pozemky obhospodařované školním zemědělským podnikem Žabčice jsou většinou rovinatého charakteru s průměrnou nadmořskou výškou 185 metrů. Klimatické podmínky nejsou příliš příznivé, podnik hospodaří v jihomoravské suché oblasti s průměrnými ročními srážkami 450 až 550 mm a průměrnou roční teplotou 9,3 stupně Celsia. Půdy hospodářství Žabčice jsou převážně písčité, místy jílovité. Převážná část území hospodářství Lednice je pokryta sprašovými usazeninami, na kterých se vyvíjejí převážně černozemě.
Hospodářská činnost podniku spočívá v realizaci standardních hospodářských aktivit zemědělského charakteru, to je v produkci a prodeji komodit zemědělské prvovýroby na úseku živočišné i rostlinné produkce. Specifikem podniku však je, že jeho hospodářská činnost se s výukou úzce prolíná a je nasměrována z hlediska potřeb výuky studentů napříč celým profilem zemědělské výroby. Na školním zemědělském podniku Žabčice je chováno více než 330 dojnic holštýnského plemene s roční dojivostí 9330 kg vysoce kvalitního mléka. Významný je i chov prasat, i když vzhledem k odbytové krizi poklesla v posledním období roční produkce vepřového masa z 800 na 300 tun. Pro studenty je velmi atraktivní chov koní. Struktura plodin polní rostlinné výroby zahrnuje tradiční plodiny ječmen, pšenice, kukuřice, řepka, slunečnice, vojtěžka, mák a tak dále na osévané ploše přes 2100 hektarů. Produkováno je i ovoce, zejména broskve, višně, meruňky a jablka. Výměrou přibližně 160 hektarů vinic se podnik řadí k významným vinařským podnikům v rámci České republiky. Při pěstování vinné révy a produkci vína podnik úzce spolupracuje se Zahradnickou fakultou v Lednici. V rámci sortimentu potřebného k výukové činnosti je pěstováno 25 odrůd vinné révy, včetně některých zajímavých kříženců. Mimořádný význam má péče o genovou banku révy vinné, kterou v Lednici po druhé světové válce založil profesor Vilém Kraus. Odlišné přírodní podmínky mezi oběma hospodářstvími podniku výrazně rozlišují strukturu odrůd vinné révy. Vinice hospodářství Žabčice náleží do nejsevernější části Velkopavlovické vinohradnické oblasti. Nepříznivé půdní podmínky pro polní rostlinnou výrobu umožňují rozšíření pěstování vinné révy kvalitních odrůd. Nejvíce zastoupenými odrůdami jsou rulanské šedé, sauvignon, tramin, pálava a veltlínské zelené. Z modrých odrůd se s místními podmínkami nejlépe vyrovnává svatovavřinecké. Vinice hospodářství Lednice přísluší do Mikulovské vinohradnické oblasti. Základními a nejrozšířenějšími odrůdami, které právě v této oblasti dosahují špičkové kvality, jsou svatovavřinecké, modrý Portugal, frankovka, tramín, Riesling rýnský, Riesling vlašský, Miller Thurgau, rulanské bílé a chardonnay. Pěstování vinné révy i sklizeň hroznů se na školním zemědělském podniku Žabčice vyznačují vysokým stupněm mechanizace a aplikací moderních strojů a technologických postupů. Na základě požadavků zákazníků a s ohledem na nutnost udržení špičkové kvality suroviny pro výrobu vína si však významný podíl stále udržuje i ruční sběr hroznů. Podstatná část produkce hroznů z obou hospodářství, činící přibližně 600 tun, je zpracovávána na hospodářství Lednice, které zabezpečuje i prodej vína. K účelu výroby a uskladnění vína byla v minulých letech vybudována tanková hala, která byla v roce 2005 významně modernizována. V roce 2008 došlo na úseku zpracování hroznů k navázání úzké kooperace s předním velkovýrobcem vína, což vede mimo jiné k dalšímu zvyšování úrovně technologického zařízení tankové haly. Školní zemědělský podnik Žabčice disponuje nejen moderními technologickými provozy, nýbrž i několika tradičními vinnými sklepy. V roce 2005 byla velmi citlivě provedena rekonstrukce nádherného historického, více než 300 let starého vinného sklepa v obci Letce u Brna. Tím byly získány cenné prostory jak pro archivní skladování vína, tak i pro reprezentační účely univerzity. Vína z Žabčic i Lednice jsou v České republice vyhlášena svou vynikající kvalitou a jejich vzorky jsou vystavovány i na prestižních mezinárodních výstavách vína. O kvalitě hroznů a následně i vína svědčí skutečnost,
že školní zemědělský podnik Žabčice v posledních 5 letech získal na baltických vinných trzích 14 zlatých, 4 stříbrné a 4 bronzové medaile. Pozoruhodného úspěchu doznala vína ze školního zemědělského podniku Žabčice na mezinárodní soutěži vín ve slovinském Mariboru. Vína ze školního zemědělského podniku Mendelovy univerzity v Brně jsou nositelem unikátní ochranné známky AVI akademické víno. Pro prezentaci i přímý prodej sortimentu vín vyprodukovaných vinařskými provozy školního zemědělského podniku Žabčice slouží akademická vinotéka vybudovaná v prostorách kampusu Mendelovy univerzity v Brně. Skuteční znalci vína dobře vědí. Víno školního zemědělského podniku Žabčice Mendelovy univerzity v Brně je víno z duší. Jediné akademické víno v České republice.